Zde je český přepis vhodný pro AI hlasový komentář plynulý, bez přerušení, přibližně 30-40 minut mluveného slova, začnu otázkou, která tě možná znepokojí. Co kdybys zjistil, že většina toho, čemu věříš o světě, o sobě samém, o tom, co je správné a co špatné, nebyla nikdy skutečně tvá volba? Ne teorie, ne fantazie. Něco, co vidíš každý den kolem sebe, ale nikdy jsi se nepozastavil nad tím, proč to tak vlastně je. Proč funguješ tak, jak funguješ? Proč se bojíš toho, čeho se bojíš? Proč chceš to, co chceš? A jestli jsi to někdy skutečně chtěl sám od sebe, nebo jestli ti to někdo velmi nenápadně, velmi systematicky, velmi promyšleně vložil do hlavy. Od narození jsi byl formován. Nenásilím. Nezjevným nátlakem. Ale tichým, neustálým, každodenním tlakem prostředí, ve kterém jsi vyrůstal. Rodinná škola, vrstevníci, televize, reklamy, sociální sítě. Každý z těchto elementů přispíval k budování obrazu světa, který jsi nakonec přijal za svůj. A ten obraz byl velmi konkrétní. Říkal ti, co je úspěch, co je selhání, co je normální, co je divné, co se smí a co se rozhodně nesmí. A ty jsi to přijal. Protože jsi neměl jinou možnost. Protože dítě, které se ptá příliš mnoho otázek, je brzy umlčeno. Protože žák, který zpochybňuje učitele, dostane poznámku. Protože člověk, který vyčnívá z davu, je brzy označen za problém. Škola. Začněme tam, protože to byl první a největší laboratoř, ve které tě formovali. Říkali ti, že tě vzdělávají. Že tě připravují na život. Ale podívej se, co tě ve skutečnosti naučili. Naučili tě sedět v klidu. Poslouchat bez otázek. Opakovat to, co řekl učitel. Dostat dobrou známku tím, že reprodukuješ informaci, ne tím, že ji zpochybníš. Naučili tě, že existuje správná odpověď a špatná odpověď. Že autorita má vždy pravdu. Že tvůj úkol je plnit zadání, nevytvářet vlastní. A za každý projev poslušnosti jsi byl odměněn. Za každý projev originality nebo vzdoru jsi byl potrestán. Ale zamysli se. Nikdy tě ve škole neučili, jak fungují peníze. Jak se buduje majetek. Je to finanční svoboda a jak se k ní dopracovat. Nikdy tě neučili, jak zvládat emoce, jak řešit konflikty, jak poznat manipulaci. Nikdy tě neučili kriticky přemýšlet o informacích, které přijímáš, jak rozlišovat pravdu od lži, jak si budovat vlastní názor nezávisle na tom, co ti říká někdo jiný. Proč? Bylo to přehlédnutí? Nedostatek času? Nebo to byl záměr? Protože člověk, který rozumí penězům, nepotřebuje zaměstnavatele. Člověk, který zvládá emoce, není tak snadno manipulovatelný. Člověk, který myslí kriticky, nekoupí každou informaci, kterou mu podají. A tak tě škola připravila ne na svobodný život, ale na zaměstnání. Naučila tě být spolehlivým článkem v řetězci. Přijít včas. Plnit příkazy. Neklást zbytečné otázky. A pak tě vypustila do světa s tímto nastavením v hlavě a řekla ti, teď jdi a buď úspěšný. Ale úspěch, který ti definovala, byl velmi konkrétní. Udělej kariéru. Vydělej dost peněz. Kup si dům. Založ rodinu. Spotřebovávej. A začni znovu od začátku, tentokrát se svými dětmi. Tenhle scénář znáš. Je to ta neviditelná linka, po které kráčí většina lidí kolem tebe. Od školy k zaměstnání, od zaměstnání k hypotéce, od hypotéky k důchodu, od důchodu ke konci. A po celou dobu ti říkali, že tohle je normální. Že tohle je správné. Že tohle je to, o co bys měl usilovat. A ty jsi to přijal, protože všichni kolem tebe to přijali také. A protože pochybovat o tom bylo příliš děsivé. Ale co kdyby tenhle scénář nebyl tvůj? Co kdyby byl navržen někým jiným pro něčí jiný prospěch? Co kdyby celý ten systém vzdělání, zaměstnání, spotřeby a dluhu byl precizně navržen tak, aby tě udržel přesně tam, kde jsi? Nepříliš chudý, aby ses zbouřil. Nepříliš bohatý, aby ses osamostatnil. Přesně na té hranici, kde každý měsíc potřebuješ výplatu. Kde si nemůžeš dovolit přijít o práci. Kde ti dluh připomíná tvé místo. Dluh. Pojďme si o něm promluvit. Říkali ti, že je to příležitost. Hypotéka jako investice do budoucnosti. Kreditní karta jako nástroj pohodlí.
Spotřebitelský úvěr jako možnost mít věci hned. Ale podívej se, co dluh ve skutečnosti dělá. Váže tě ke svému zaměstnavateli, protože bez měsíční výplaty nesplatíš hypotéku. K systému, protože bez systému se nelze z dluhu vymanit. Životu, který jsi nevybral, ale do kterého jsi vstoupil krok po kroku, každým podpisem smlouvy. A nejpodlejší na tom je, že tě přesvědčili, že pokud se ti to nepodaří, pokud se zadlužíš nad hlavu, pokud budeš žít od výplaty k výplatě, je to tvá chyba. Že jsi nepracoval dost tvrdě. Že jsi nebyl dost chytrý. Že jsi neudělal správná rozhodnutí. Ale nikdo ti neřekl, že pravidla hry jsou nastavena tak, aby vyhrával někdo jiný. Nikdo ti neřekl, že systém, ve kterém funguješ, byl navržen pro ty, kteří ho navrhli. Ne pro tebe. A tak si začal pochybovat sám o sobě. Začali si věřit, že jsi ten problém. Že ostatní to nějak zvládají, jen ty ne. A to pochybování o sobě samém je jednou z nejúčinnějších forem kontroly vůbec. Protože člověk, který nevěří sám sobě, hledá vedení u druhých. Hledá validaci. Hledá autoritu, která mu řekne, co má dělat. A tím se stává dokonale poslušným. Ale nejsi to ty, kdo je problém. Jsi podmíněný. Jsi výsledkem systému, který tě formoval od prvního dne tvého života. A to není výmluva, není to důvod k pasivitě, ale je to výchozí bod k porozumění. Protože dokud nepochopíš, jak ses dostal tam, kde jsi, nemůžeš začít jít jinam. Média. Dalším nástrojem formování reality, ve které žiješ. Zprávy, sociální sítě, zábavní průmysl. Všechny mají jedno společné, rozhodují za tebe, co je důležité. Co si všimneš? Na co myslíš? O čem mluvíš? A zatímco tě zaměstnávají skandály celebrit, politickými hádkami a apokalyptickými titulky, jiní tiše navrhují zákony, přesouvají kapitál a rozhodují o věcech, které skutečně ovlivňují tvůj život. Sociální sítě jsou v tomhle mistrovské dílo. Letí iluzi hlasu, iluzi svobody projevu, iluzi, že tvůj názor záleží. Ale algoritmy rozhodují, co uvidíš. Co se k tobě dostane. Jaké informace ti budou servírovány. A tyto algoritmy nejsou navrženy tak, aby tě informovali. Jsou navrženy tak, aby tě udrželi co nejdéle na platformě, protože čas, který tam trávíš, je produkt, který se prodává inzerentům. Ty nejsi zákazník. Ty jsi zboží. A zatímco procházíš nekonečným proudem obsahu, tvůj mozek je zahlcen podněty a nemá čas přemýšlet. Skutečně přemýšlet. Tiše sedět s vlastními myšlenkami. Zkoumat vlastní přesvědčení. Ptát se, proč věříš tomu, čemu věříš. Tenhle stav věčné rozptýlenosti není náhoda. Je to záměr. Protože člověk, který nepřemýšlí, neklade otázky. A člověk, který neklade otázky, neohrozí systém. Reklamní průmysl je v tomhle zvláště efektivní. Prodává ti ne produkty, ale pocity. Kupuješ si auto, ale kupuješ si svobodu. Kupuješ si parfém, ale kupuješ si přitažlivost. Kupuješ si telefon, ale kupuješ si status. A tyhle touhy po svobodě, přitažlivosti a statusu nejsou tvoje. Byly ti implantovány. Protože přirozená touha člověka je po smyslu, po spojení, po autentičnosti. Ale tyhle věci se špatně prodávají. Že ti místo toho prodali jejich napodobeniny. A ty jsi spotřebovával. Protože to bylo příjemné. Protože to vyplňovalo prázdnotu. Protože každý nákup přinesl krátký záblesk uspokojení. Ale prázdnota se vrátila a tak si šel nakoupit znovu. A kolečko se točilo dál. Protože ekonomika závislá na neustálém růstu potřebuje neustálé konzumenty. A ty jsi byl tím konzumentem. Spolehlivým, předvídatelným, loajálním. Ale teď se zastaví. Podívejme se na to, jak tě naučili bát se. Protože strach je nejúčinnější nástroj kontroly, jaký existuje. Nehrubý strach z fyzického násilí. Ten byste rozeznali. Mluvím o jemnějším strachu. Strachu ze selhání. Ze zamítnutí. Z toho, co si o tobě pomyslí ostatní. Strachu z toho, že vyčníváš. Že jsi jiný. Že nejdeš s davem. Tenhle strach byl pečlivě kultivován. V rodině, kde jsi byl odměňován za konformitu a trestán za originalitu.
Ve škole, kde být jiný znamenalo být terčem. V práci, kde být příliš aktivní nebo příliš nezávislý mohlo ohrozit tvé místo. Systém potřebuje, abys se bál. Protože bázlivý člověk je poslušný člověk. Člověk, který se bojí ztratit, nikdy nic neriskuje. A člověk, který nikdy nic neriskuje, nikdy nic nezískal. A do toho přichází ještě jeden rozměr. Naučili tě bát se svobody samotné. Zní to absurdně, ale je to pravda. Protože svoboda přináší odpovědnost. A odpovědnost přináší možnost selhání. A selhání je to, co jsi byl celý život naučen za každou cenu se vyhnout. Takže radši zůstaneš tam, kde jsi. V pleci, která je nepříjemná, ale bezpečná. Předvídatelná. Kde víš, co od ní čekat. Kde se nikdo nebude smát, pokud selžeš, protože jsi ani nezkoušel. Ale svoboda má také jinou tvář, kterou ti nikdy neukázali. Svoboda není jen absence omezení. Svoboda je schopnost vědomého rozhodování. Je to možnost říct ne tomu, co ti nevyhovuje. Je to odvaha jít vlastní cestou, i když ji nikdo neprošlapal před tebou. A tahle svoboda, skutečná svoboda, ta není nebezpečná. Ona je osvobozující. Ale k tomu, abyste ji zakusil, musíš být ochoten projít nepohodlým přechodu. Musíš být ochoten ztratit jistotu klece. Promluvme si teď o identitě. O tom, kdo si myslíš, že jsi. Protože tady leží možná nejhlubší vrstva podmíněnosti. Od dětství ti říkali, kdo jsi. Jsi hodný žák nebo špatný žák. Jsi chytrý nebo průměrný. Jsi úspěšný nebo neúspěšný. Patříš do této sociální třídy nebo do té druhé. Jsi spolehlivý pracovník, dobrý rodič, zodpovědný občan. Přijal si tyhle nálepky a udělal z nich svou identitu. A pak si začal hájit tuto identitu. Bránit ji. Žij tak, aby odpovídala obrazu, který jsi o sobě vybudoval nebo který ti vybudovali jiní. Ale co kdybys tenhle obraz shodil? Co kdybys se zeptal, kdo jsem já, když odstraním všechno, co mi ostatní řekli, že jsem? Když jsem mimo svůj pracovní titul, mimo svou roli v rodině, mimo svůj společenský status? Co zůstane? Tato otázka je destruktivní v nejlepším slova smyslu. Destruktivní jako dynamit, který bourá zeď, za níž se skrýváš. Protože za tou zdí je něco, co existovalo ještě předtím, než tě začali formovat. Tvoje skutečné já. Tvoje neformátovaná podstata. Hlas, který si systematicky umlčoval, protože nezapadal. A právě tady začíná skutečná revoluce. Ne na ulicích. Ne s transparenty. Ale uvnitř tebe. V tichu, kdy se odvážíš zeptat sám sebe na to, co jsi se léta bál si přiznat. Protože skutečná změna se nedělá navenek. Začíná uvnitř. Začíná tím, že změníš software, na kterém běžíš. Protože pokud nezměníš způsob, jakým přemýšlíš, nezměníš nic. Můžeš změnit zaměstnání, město, partnera, styl oblékání. Ale pokud ponesete s sebou stejné mentální vzorce, skončíš na stejném místě, jen v jiné scenérii. Kritické myšlení. To je nástroj, který ti odebrali. Neotevřeně, nenásilím. Ale tím, že tě naučili přijímat informace bez otázek. Tím, že tě naučili, že existuje autorita, která ví lépe než ty. Tím, že tě odměňovali za opakování a trestali za zpochybňování. Kritické myšlení je schopnost zkoumat informaci, než ji přijmeš. Ptát se, odkud přichází, komu slouží, co nám o ní neříkají, jaké jsou alternativní interpretace. A tuhle schopnost potřebuješ teď více než kdykoliv předtím. Protože žijeme v době, kdy je informací více než kdykoliv v historii, ale pravdy je čím dál obtížnější nalézt. Finanční gramotnost. Dalším z nástrojů, které ti chyběly. Většina lidí neví, jak fungují úroky, jak se buduje pasivní příjem, jak investovat, jak rozlišit aktivum od pasiva. A to není jejich chyba. Nikdo je to neučil. Ale tato neznalost má přímé důsledky na jejich životy. Drží je v závislosti. V práci pro jiné. Systému, ve kterém vydělávají peníze, které okamžitě utratí, a pak musí znovu pracovat, aby vydělali další. Je to kolotoč, ze kterého je velmi těžké vystoupit, pokud nemáš znalosti, jak to udělat. Ale tyto znalosti existují. Nejsou tajné, ale nejsou ani mainstream.
Protože systém, který je závislý na tvé práci a tvé spotřebě, nemá zájem na tom, aby se stal finančně nezávislým. Finančně nezávislý člověk si může dovolit říct ne. Může odejít z práce, která ho udusuje. Může si vybrat, jak a kde žije. A to je svoboda, která systém ohrožuje. Emoční inteligence. Schopnost rozumět vlastním emocím, zvládat je, rozumět emocím druhých, navigovat mezilidské vztahy vědomě a s empatií. Tahle schopnost je v dnešním světě vzácná, protože nás k ní nikdo nesystematicky nevede. Z toho nás naučili emoce potlačovat. Nenechej se unést. Buď racionální. Drž emoce na uzdě. A tak chodíme světem s nesmírnou zásobou neprospracovaných pocitů, které řídí naše chování, aniž bychom si to uvědomovali. A tyto potlačené emoce jsou dalším nástrojem kontroly. Protože člověk, který nerozumí svým emocím, je snáze manipulovatelný. Je snáze vyděšen, rozloben, rozptýlen. Ale co se stane, když začneš pracovat na své emoční inteligenci? Když se začneš ptát, proč cítíš to, co cítíš? Kdy se tato reakce ve mně naučila? Komu slouží tenhle strach nebo tato zlost? Začneš vidět vzorce. Začneš rozumět tomu, jak tě ostatní ovlivňují. Začneš vidět manipulaci dříve, než tě pohltí. A to tě osvobozuje. Znalost, finanční svoboda, emoční inteligence. Tyhle 3 věci jsou pravými zbraněmi. Zbraněmi pro svobodný život. Ale zbraně jsou k ničemu, pokud je nepoužiješ. A tady přichází kousek, který je nejtěžší. Vědět nestačí. Pochopení bez akce je jen další forma pasivity. Jen sofistikovanějšího spánku. Protože jsou lidé, kteří přečtou stovky knih o osobním rozvoji, sledují videa jako toto, chodí na semináře a workshopy a přesto se ve svém životě nic nemění. Protože vědomosti bez odvahy k akci jsou jen ozdoba. Přikrašují klec, ale nepomáhají z ní ven. Skutečná změna je bolestivá. Je to tak. Protože znamená opustit to, co znáš. Vzdát se jistot, které sice nejsou přijatelné, ale jsou předvídatelné. Znamená zklamat očekávání ostatních, možná ztratit přátele, kteří jsou spokojení tam, kde jsou a kteří nechápou, proč ty nejsi. Znamená projít obdobím nejistoty, kdy stará identita přestala fungovat a nová se ještě nevybudovala. Toto období je temné. Je nepříjemné. Ale je nezbytné. A právě v tomhle místě, v tomhle temném přechodu, se rozhoduje, kdo skutečně máš vůli ke svobodě. Protože je snadné mluvit o probuzení, dokud to nic nestojí. Skutečná zkouška přichází, když to něco stojí. Když musíš opustit komfortní zónu. Když musíš čelit kritice. Když musíš stát za svými rozhodnutími, i když nikdo kolem tebe nerozumí, proč je děláš. A pak přichází otázka, která je snad nejdůležitější ze všech. Kdo by jsi byl, kdybys nebyl v zajetí strachu? Jaký život bys žil, kdybys nepotřeboval souhlas ostatních? Co bys dělal, kdybys věděl, že nemůžeš selhat? Tyto otázky jsou jako dynamit pro podmíněnou mysl. Protože tě nutí konfrontovat se s tím, co skutečně chceš, odděleně od toho, co ti bylo řečeno, že chcít máš. Úspěch, který ti byl prodáván, není tvůj úspěch. Je to úspěch definovaný reklamním průmyslem, entertainmentem, společenskými normami. Luxusní automobil, velký dům, kariérní tituly, sledovanost na sociálních sítích. Tyhle věci mohou být součástí tvého úspěchu, pokud je skutečně chceš. Ale pokud je chceš jen proto, že jsi myslel, že bys je chtít měl, pak pro nás sleduješ převod. A přelud nikdy nedosáhneš, protože vždy bude o krok napřed. Skutečný úspěch je osobní. Je to stav, kdy žiješ v souladu se svými vlastními hodnotami, nikoli s hodnotami, které ti vnutil někdo jiný. Je to schopnost říct ne tomu, co ti nevyhovuje, a ano tomu, co tě naplňuje. Je to klid, který pocítíš, když se nevzdáváš sám sobě za účelem přizpůsobení. A tenhle klid, tenhle vnitřní soulad je to, co žádný nákup nedá. Žádný kariérní postup ti ho nezaručí. Musíš si ho vybojovat sám. Mluví se hodně o probuzení. O červené pilulce, o vidění za oponu. Ale málo kdo mluví o tom, co přichází po probuzení. A přichází těžká práce. Protože probuzení ti nedá odpovědi, probouzení ti dá správné otázky. A pak musíš sám najít odpovědi. Musíš sám stavět. Musíš sám rozhodovat.
Bez manuálu. Bez záruky. Bez sítě, která tě zachytí, pokud spadneš. A tady se ptám, jsi ochoten k tomuto? Jsi ochoten vzít plnou odpovědnost za svůj život? Ne za podmínek, ale absolutně? Pokud ano, pokud jsi skutečně ochoten říct ano, přijímám, že od tohoto okamžiku jsem zodpovědný za každé rozhodnutí, které dělám, pak si překročil práh. Pak si skutečně začal. Protože tuhle vnitřní revoluci nezačne nikdo jiný za tebe. Žádný guru, žádná kniha, žádné video. To jsou jen nástroje. Kompas, který ti ukazuje směr. Ale chodit musíš ty sám. A každý krok, který uděláš v souladu sám se sebou, tě posiluje. Každé rozhodnutí, které uděláš vědomě a svobodně, tě dělá méně závislým na validaci druhých. Každé ne, které řekneš tomu, co ti nevyhovuje, tě přibližuje k životu, který si skutečně zaslouží žít. A tady přichází důležitý bod. Svoboda není stav. Není to cíl, ke kterému dospěješ jednou a pak ho máš navždy. Svoboda je každodenní praxe. Je to konstantní akt vědomé neposlušnosti vůči podmíněnosti, která se neustále snaží tě zrekonstruovat. Systém tě bude každý den pokoušet vrátit zpět. Reklamou, zprávami, očekáváními okolí, komfortní zónou. A ty musíš každý den znovu volit. Volit vědomost nad automatismus. Volit autenticitu nad konformitu. Volit svobodu nad jistotou klece. A když to děláš, stáváš se hrozbou. Ale ne hrozbou v negativním slova smyslu. Stáváš se hrozbou proto, že tvoje svoboda je nakažlivá. Protože lidé kolem tebe vidí, že je to možné. Vidí, že lze jinak. A to v nich budí buď touhu, nebo strach. Ti, kteří se bojí, tě budou kritizovat. Budou říkat, že jsi naivní, iracionální, nebezpečný. Budou tě přesvědčovat, abyste se vrátil. Protože tvoje přítomnost jim připomíná, co oni sami neumí nebo nechtějí udělat. Ale ti, kteří touží, budou sledovat. Budou se ptát. Budou postupně odvozovat odvahu z toho, co ve tobě vidí. A to je skutečná revoluce. Nemasová, nehlučná, ale tichá, osobní, šířená příkladem. Žijeme v době, která je paradoxní. Nikdy dříve nebyl přístup k informacím tak snadný. Nikdy dříve nebylo tak jednoduché najít komunitu podobně smýšlejících lidí. Nikdy dříve nebylo tolik nástrojů, které ti umožňují budovat nezávislý život. A přesto je stres, deprese, ztráta smyslu, pocit uvěznění rozšířenější než kdykoliv dříve. Proč? Protože vnější změna bez vnitřní změny nic neřeší. Protože přístup k informacím bez schopnosti je kriticky zpracovat způsobuje jen huk. Protože nástroje jsou k ničemu v rukou člověka, který nevěří sám sobě. Ale ty jsi tady. Doslechl ses to. Nechal ses provést vrstvami podmíněnosti, strachu, identity, svobody. A to znamená, že v tobě je něco, co hledá. Co nestačí s tím, co je. Co tuší, že existuje víc. A tenhle hlas, ten malý, tichý, vytrvalý hlas uvnitř tebe, který říká, tak to přece být nemá, je tvůj nejcennější poklad. Nenech ho umlčet. Nenech ho udusit pohodlým plece nebo kritikou těch, kteří sami spí. Naslouchej mu. Buduj svůj život kolem něj. Protože on ví. On vždy věděl. Jen si mu nedával prostor hovořit. A teď mu ho dej. Začni jednou otázkou každý den. Otázkou, která tě znepokojuje. Otázkou, kterou jsi dosud bál položit. Kdo jsem? Co skutečně chci? Proč věřím tomu, čemu věřím? Čí je tento strach? Čí je toto přání? Tyto otázky jsou jako semena. Zdají se malé. Ale pokud jim dáš prostor, pokud je neudusíš hned, jak se vnoří, porostou. A postupně bude z nich strom. A ten strom budeš ty. Nový ty. Svobodnější ty. A na závěr ti chci říct jednu věc. Tato cesta je náročná. Budeš mít okamžiky, kdy budeš chtít zdát. Kdy klec bude připadat bezpečnější než otevřená krajina před tebou. Kdy kritika těch, kteří tě milují, bude bolet víc než cokoliv jiného. V těchto okamžicích si připomeň, proč jsi začal. Připomeň si ten hlas uvnitř. Připomeň si, jaká je alternativa. Alternativa je dalších 20, 30, 40 let v životě, který jsi si nevybral. V práci, která tě nenaplňuje.
Systému, který tě využívá. S identitou, kterou ti vybral někdo jiný. Nebo a nebo. Cestu, která je tvá. Život, který si sám navrhuješ. Rozhodnutí, která děláš vědomě. Selhání, ze kterých se učíš a ne kvůli nimž se stydíš. Úspěchy, které mají smysl, protože jsou opravdu tvoje. Tohle je výběr. A vždy byl. Jen ti nikdo neřekl, že ho máš. A teď víš. A kdo ví a přesto jedná, jako by nevěděl, ten udělal ze svého vědění lhostejnost. Ale kdo ví a začne jednat třeba jen o jeden malý krok, ten se proměnil. Navždy. Tak jdi. Začni. Udělej první krok. Polož první otázku. Řekni první ne. Vybojuj si první okamžik svobody. A pak druhý. A pak třetí. A jednoho dne se otočíš a uvidíš, jak daleko jsi ušel. Jak jiné je místo, kde stojíš. Jak různé je světlo, ve kterém vidíš sebe i svět kolem sebe. A ten den pochopíš, že toto vše stálo za to. Každá nepříjemná otázka. Každá ztracená jistota. Každý okamžik samoty na nové cestě. Protože na druhé straně čeká život, který je skutečně tvůj. Autentický, vědomý, svobodný. A to, příteli, není malá věc. To je vše. Pokud tě toto video zasáhlo, pokud jsi pocítil, že se něco pohnulo uvnitř, prosím tě, udělej jednu jednoduchou věc. Klikni na tlačítko odběru. Ne proto, že nás to potěší, ale jako gesto pro sebe sama. Jako rozhodnutí zůstat v kontaktu s tímto druhem myšlení. S myšlením, které zpochybňuje, hledá a odmítá přijímat svět jen tak, jak mu byl předložen. Každé nové video je další krokem na téhle cestě. A ty krok dělat nechceš sám. Dej tomuto videu palec nahoru. Protože každý like je signál. Signál, že tento obsah je důležitý. Že si lidé žádají hloubku, nikoli povrchnost. Že nechcete být jen baveni, ale také probouzeni. A čím silnější je ten signál, tím více lidí jako ty toto video najde. A do komentářů napiš jednu věc. Jen jednu. Větu nebo i jedno slovo, které vystihuje, co se v tobě pohnulo. Co jsi uvědomil? Co chceš změnit? Nebo jen tato slova, pokud ti přijdou pravdivá, moje mysl už není nepřátelské území. Protože chci vědět, že jsi tady. Že nejsi jen číslo v statistice. Že jsi skutečný člověk, který si vzal čas, naslouchal a přemýšlel. A to za to stojí víc než jakýkoliv algoritmus. Uvidíme se příště. Ne jako příslib zábavy, ale jako příslib dalšího kroku. Protože cesta teprve začíná.